Nikdo tam nevidí to zákulisí, že například oni si půjčili jenom to auto a potom natáčeli video, jak vlastně máte vydělávat peníze, abyste získali takovéhle auto. Soustřeďte se prostě na sebe, na svůj život a neporovnávejte se s ostatními. Cítíte se unavený, vyčerpaný, nic vás nebaví a jenom scrollujete na mobilu, tak možná máte přetížený mozek. A v dnešní době je to docela časté, protože je na nás brán obrovský tlak, ať už na muže nebo na ženy, tak samozřejmě a je tam nějaký ten větší nátlak, hlavně z pozice žen, například to, že potřebují mít kariéru, do toho by měly být matky a všechno možný. A je na nás kladen takovej ten nátlak, na muže samozřejmě tím, že na sociálních sítích jsou, jak lidi tam mají auta už ve 20 a podobně, ale nikdo tam nevidí to zákulisí, že například oni si půjčili jenom to auto a potom natáčeli video, jak vlastně máte vydělávat peníze, abyste získali takovéhle auto, ale přitom ho měli jenom půjčené. Samozřejmě je to všechno zákulisí, neznáme to, nemá to tak opravdu každý, protože kdyby to tak měl každý, tak si myslím, že to tady vypadá trošičku jinak a normální firmy a všechno by zkrachovaly, kdyby všichni byli najednou takhle bohatý, hlavně ty mladí, že jo. Takže o tom pochybuju, že něco takového je. Tak a já teď tady vložím takovou menší reklamu, určitě se běž podívat vlastně na moje webovky, kde jsou daný vlastně moje knížky nebo 66denní výzva, je tam všechno, co se osobního rozvoje týče a všechno, co vlastně ve svém životě potřebuješ. Tak určitě nabíhej, klikni na to, je to vlastně nikolabricknerová.cz a tam najdeš vlastně všechny potřebné informace. Takže jdeme zase zpátky na video. Každopádně náš mozek dostává levný dopamin, což je právě ten TikTok, Instagram, sladkosti, nezdravá strava, jako je mekáč a tyhle ty věci. Tak to všechno je vlastně levný dopamin, jenže z dlouhodobého hlediska nám to nepřináší vůbec nic dobrýho. A jak se cítíte, když celý den jenom sedíte a scrollujete na TikToku a nic jste nedělali? A hrozně, že ano. Vyčítáte si potom, že jste nic neudělali, jste línější, nic se vám nechce, protože je to právě ten levný dopamin. Ono nás tam udržuje ta pozornost, jsou to krátké videa, přicházejí nám tam videa, která nás baví, na které se rádi díváme, ale už nám to z dlouhodobého hlediska nic nedává. My večer potom jakoby vypneme ten telefon a cítíme se blbě v depresích a všechno, protože přesně jakoby měli jsme pouze ten levný dopamin. A my jsme potom líní právě získávat jakoby ten těžký dopamin, což ten těžký dopamin se dostává například jakoby z cvičení, z práce a z těch věcí. Což samozřejmě není úplně tak jednoduché, protože samozřejmě tam trvá, než získáme ten dopamin. A to je právě ten problém v tom. Zapneme TikTok a ten dopamin jede hned. Je to levná forma dopaminu. Kdybych to měla přirovnat k lásce, tak levná láska je například, že vám chlap napíše, já tě miluji, jsi nejlepší ženská na světě, já jsem tak vděčný za to, že tě mám, ale potom jeho činy vypadají úplně opačně. Tak takhle funguje vlastně ten levný dopamin. Jo, že přesně my máme vlastně jakoby teďkon momentálně tu přítomnost, ten dopamin, tu radost, ale jakmile tohle všechno jakoby skončí, tak realita je vlastně úplně jiná a my se cítíme hrozně špatně a právě proto si myslím, že bychom se měli soustředit hlavně na ten těžký dopamin. A samozřejmě tam trvá, než jakoby ten dopamin získáme nějakou delší dobu, ale z dlouhodobého hlediska to má akorát dobré věci pro nás. Protože samozřejmě my, když půjdeme na procházku, na čerstvý vzduch nebo budeme dělat jakoukoliv práci, tak se na konci dne stále budeme cítit skvěle. Pokud budeme cvičit, dělat něco pro naše zdraví, tak furt se na konci dne budeme cítit skvěle, že jsme něco zvládli, dokázali, udělali. Jo, i když jsme byli unavení a přemlouvali jsme se k tomu, stejně se budeme buď cítit při nejhorším stejně a nebo lépe. Mezi tím, co když zase budeme používat ten levný dopamin, jako je TikTok, Instagram, sladkosti, tak my se cítíme dobře jenom v tu danou chvíli, kdy to užíváme, protože potom, jakmile tohle všechno skončí, tak pak už není nic. To je jako když člověk se snaží přestat kouřit nebo přestat pít alkohol, tak proč ty lidi s tímhletím například začínají? Dobře, v pubertě například kvůli tomu, že chtějí zapadnout do nějaký party nebo něco takového, chtějí se předvést, chtějí být rychle dospělí ty děti, když to takhle řeknu, což určitě nedoporučuju, zůstaňte dětma co nejdéle.
tak právě potom v dospělosti nám to hradí například nějaký ten vztek problémy. Snažíme se zahnat vlastně tou cigaretou nebo tím alkoholem, ale potom už nevidíme, že nám to dělá akorát větší problémy. Já si zakouřím cigaretu na 5 minut, se mi například jakoby uleví od toho vzteku, ale já típnu tu cigaretu a ten vztek tam je zpátky. Ty problémy tam jsou pořád, stejně jako když vypiju flašku alkoholu. Druhý den se zbudím s kocovinou, je mi akorát hůř a přesně ty problémy tady pořád jsou, vůbec se nevyřešily. A já si myslím, že nejlepší varianta je se vypsat z těchto věcí a určitě zjistíte, že tyhle věci ani vlastně v životě nepotřebujete, že si jenom dáváte takovou tu výmluvu, proč nejde například s tím přestat, nebo tak nějak, jak se říká, chceš přestat, tak přestaň. Život je tak jednoduchý, ne? Ale já se vrátím zpátky k tématu, že k tomu těžkému dopaminu. Ta těžší forma toho dopaminu, jakoby přes tu práci, zdravý životní styl, cvičení, tak právě ten dopamin je mnohem kvalitnější a z dlouhodobého hlediska budete se cítit šťastný a má to jiný efekt vlastně celkově na to vaše tělo. Budete mít spoustu energie, nebudete se cítit vyčerpaní. Zase je rozdíl, pokud řešíte nějaké problémy, například ohledně financí nebo vztahů, dokážou být taky velmi vyčerpávající. Takže tam už to je vlastně v něčem jiném. Tam už to není jakoby, že se nevěnujete práci, protože vy fakt opravdu můžete například v tom vztahu být vyčerpaný natolik, že vy dáváte tu energii vlastně za toho partnera vašeho a vy právě děláte například domácí práce, chodíte taky do práce, staráte se do toho o děti, jo, celkově musíte mít všechno nastarat, co se musí koupit, kam se musí zajet a všechno udělat. A potom například ještě jakoby partner nechce řešit věci do hloubky, takže to de facto se snažíte mu to vysvětlit všemi možnými způsoby, dáváte do toho energii sebe a najednou prostě nemáte energii, jste vyčerpaná absolutně na nule, nespíte, spíte prostě například 3 hodiny denně, 4 a to tělo potom nemá kde brát, když se takhle řeknu. Proto tam určitě jakoby doporučuji se podívat vlastně na moje předchozí video, kde o tomhle tam vlastně mluvím. Co určitě doporučuji, zkuste si dát 1 týden bez sociálních sítích, protože máme strašně zkreslené představy o tom, jaký ten život je, jaký bychom měli být. Myslíme si, že všichni jsou strašně napřed a přitom to je prostě jedna taková velká hra, když si to tak vezmeme. Takže určitě soustřeďte se prostě na sebe, na svůj život a neporovnávejte se s ostatními, protože každý z nás má jinou cestu, každý z nás má jiné překážky a to je potřeba brát na vědomí. A taky doporučuji místo například koukání na videa u jídla, tak se soustředit přímo na to jídlo, na tu chuť, protože spousta lidí má například problém s tím, že se přejídá nebo že nejedí vůbec, protože přesně koukají u toho na to zařízení. Já to strašně vidím u těch malých dětí, že prostě oni jak koukají například na pohádku při tom jídle, tak se nesoustředí na to jídlo vůbec a potom přesně oni si dají 3 sousta a potom už se cítí jako, že už nechci, že jo, protože se v tom už piplají prostě půl hodiny, jo, koho by to bavilo, jako by půl hodiny sedět u jídla, jenže oni u toho koukají na pohádku, skoro nic si do té pusy nedají, ale pak už je to prostě nebaví a tak nechtějí, jo, stejně jako u toho přejídání, člověk prostě na to kouká, jí a neví, kdy má dost, jo, takže právě proto určitě doporučuji jídlo, soustředit se prostě na to, na co konkrétně vlastně jíte a po případě jakoby komunikovat s dalším člověkem, pokud máte nějakého při sobě. A určitě, co velmi doporučuji, tak je dodat vlastně jakoby sobě nudu. Nudit se občas, protože v nudě vlastně vznikají ty nejlepší nápady a my se potom dokopeme do těch věcí, do kterých se nám nechce, protože my si přijdeme, že jsme líní a všechno a jenže vám to na jednu stranu dělá jako ten telefon, ty sociální sítě a TikTok a tyhle věci, že jo, takže na základě toho já určitě doporučuji se na chvíli odpojit od těch věcí a dopřát si tu nudu, protože vy najednou, když budete koukat jenom do stropu, tak za 5 minut se budete nudit natolik, že půjdete udělat tu věc, kterou jste vlastně nechtěli ani udělat, jo? A to je přesně, protože my, když máme ten mobil, tak si dáme ten levný dopamin a na konci dne se cítíme hrozně. Takhle bychom se nudili, takhle bychom vlastně nevěděli, co máme dělat na jednu stranu. A tak bychom šli dělat to, co se nám nechtělo dělat a na konci dne se cítíme dobře, protože jsme udělali věc, která se nám nechtěla dělat a máme ji vlastně hotovou, máme ji z krku, že jo. Takže
A určitě tam to doporučuji z tohohle hlediska. Takže určitě se nebojte se prostě odpojit a začít prostě sledovat svůj život a začít žít svůj život podle svých představ, ne podle představ ostatních a věnovat se hlavně sobě, upřednostňovat sebe, protože jak když to porovnám k filmu, tak vy jste ve svém filmu hlavní postava, všechno ostatní jsou vedlejší postavy a všechno ve filmu ovlivňujete vlastně jenom čistě vy na základě toho, jak přemýšlíte, jak se vyjadřujete a jak se chováte. Protože samozřejmě vy můžete mi říct například, ale já za tohle to nemůžu, absolutně. Můžete, protože vy dovolíte tomu člověku se k vám takhle chovat. De facto, když to přirovnám například ke vztahu nějakému toxickému, tak vy to tomu člověku dovolujete. Vy jste nastavili na začátku, že ty vaše hranice jsou pružné, že nejsou pevně dané a právě většinou ta chyba vzniká už na začátku vlastně v podstatě ty zamilovanosti. Ale to v dalším videu, takže já se na vás určitě budu těšit v dalším videu a budu ráda, pokud zanecháte like, odběr, popřípadě napíšete nějaký komentář a já se na vás budu těšit určitě v dalším videu. Takže mějte se krásně a ahoj!